Krásné dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu a hrozně se omlouvám za to, že teďka nevycházely vlogy, ale mám k tomu důvody, já vám je potom řeknu samozřejmě. Dneska je pondělí, tudíž by měl být vlog, ale nevíde, taky vám vysvětlím proč. Já jsem tady v kuchyni, miláčku. A dneska je teda pondělí, je 31. října, to znamená, že zítra už začíná listopad, konečně už jdeme do zimních měsíců. A já se právě teďka chystám jít udělat kuře, protože budeme mít na oběd kuře z rýží a taky pomazánku rybičkovou, to vám všechno ukážu, jak já to dělám, není to nic náročného, nic těžkého. Každopádně včera jsem dělala palačinky, pojmenovala jsem je zimní palačinky, je to můj recept, takže se mrkněte určitě na Instagram, na do Reels, na feed, protože byly úplně... Ježiš, mám kotky na zlipočky, neostaneš. Vynejte nudlík. Protože byly naprosto grandiozní. A dávala jsem i kamarádce a říkala, že jsou na to, že v nich je takovéhle koření a že jsou potřeny nutelou, tak jsou velice lehké. Takže určitě vyzkoušejte a dejte mi vědět, jestli se vám... Miláčku, nedělej, spadneš. Ježiši, jsi těžká, ale víš o tom, jo? A dejte mi vědět určitě, jestli vám chutnali, protože mě třeba chutnali hrozně úplně moc. A není to jenom tím, že jsem těhotná, jo? Já jím úplně normálně, tak jako jsem jedla předtím, než jsem otěhotnila. Každopádně dneska nám přišly dva balíčky, takže pro ně skočím a ukážu vám, co nám přišlo a mám z toho úplně neskutečnou radost. Teda, jsem taková dneska naspidovaná veverka. A pozor, já jsem vám neříkala, že jsem malou začala učit odplenkovávat, odnaučit čurat do plenky. Trvalo to týden asi. Malá se chytla hnedka první den, nebo čurala se za celou dobu, jsme měli jenom dvě nehody. Každopádně dneska ráno mě probudila 5:18 s tím, že chce strašně čurat. A já jsem říkala, to je nějaké divné prostě. No a ona holt se nepočurala za celou noc a vydržela to až do rána, takže máme pokrok a já jsem za to hrozně ráda, protože jsem si dala za cíl, že než se narodí miminko, tak Nazlinka bude odplenkovaná právě, abych ušetřila penízky za plenky a hlavně Nazlinka už je veliká holčička, takže plenky nepotřebuje. Takže tak jinak vidíte, dneska jsem se upravila, cítím se prostě skvěle úplně, nehledejte v tom žádného chlapa, nic takového v tom není, každopádně prostě je mi úplně krásně. No a vrhneme se na to kuře, vrhneme se na tu pomazánku, dáme na Zlinku spínkat, já tady mám ještě kopu žehlení a vydáme se teda pro ty balíčky. No a potom bych vám nějak řekla, proč jsem nenatáčela a co se teďka chystá. Takže na kuře budeme teda potřebovat normálně kuře klasické, já ho teda budu porcovat. Potom jakýkoliv olej, já potřebuji dodělat slunečnicový, ale mám i olivový, takže klidně tam dejte olivový. Normálně jenom cibuli, česnek, máslo, koření na kuře, pečené kuře, protože jich je víc, je nagrilované kuře a tak dále. Pro ty, kdo by to nevěděl teda. A himalajskou sůl tam dám. A to je úplně všechno. A ještě to zaliju trochou vody, aby to mělo šťávu. A to je vlastně všechno. A dávám péct na 200 stupňů. A fakt to peču asi hodinu a půl, ať se to maso rozpadá. Tak to máme nejradši a tak nám to chutná.
Tak, jdeme se vrhnout na tu nějakovou pomazánku, takže budeme potřebovat žervé, já kupuju tady tohle od Bonny 13,90, myslím v penny, trošku cibule, tohle je moc velký kus, záleží jako kolik toho chcete dělat, ale já dám o 100% menší, himalajskou sůl, vajíčko uvařené a tu nějaká, ano, Anna s linkami jde pomáhat, jdeš mi pomáhat? Jo, tak jo. Tak jdeme udělat pomazánku, jo? A jak se jmenuješ? Bobek. Ty se jmenuješ Bobek? Jdem na to. Tak já už jsem dala na Zlinku spát, já budu teďka šeptat, protože ona si vedle ještě povídá trošičku. A já jsem chtěla ještě říct, že ten dudlík, co má v puse, ona ho fakticky nemývá, ona ho má jenom na spinkání, ale ona se ho vždycky ukradne z kuchyňské linky, takže ho budu muset schovávat trošičku líp. A proč jsem teda nenatáčela? První řadě na Zlinka prodělala sedmou nemoc. Kdo neví, co to je za onemocnění, tak se jí osypaly ručičky, vlastně dlaně a z druhé strany ruce. To je praská žilka. A vlastně třísla, nožičky a kolem pusinky. Ještě můžete vidět, že třeba tam pár teček má. Naštěstí měla horečku jenom ani ne půl dne. No. Ráno jsem jí dávala Nurofen a pak už byla v pohodě. Neměla žádné afty v puse, což vlastně u tady tohle onemocnění bývá. Bolavé afty v puse, bolí v krku a tak. Ale Nazlinka to teda prodělala úplně skvěle. Já jsem strašně za to ráda, že to takhle proběhlo. No a co se týče mě, tak mě nebylo dobře. Já jsem prožila nějakou dietní chybu, takže jsem zvracela. Nebylo to vůbec nic příjemného, protože tady jsem nikoho neměla a i jsem omdlela, takže pro mě to bylo velice nebezpečné a zároveň se ukázaly ty mateřské pudy, že jsem stihla na Zlinku dát ještě do postýlky a zajistit miminko a sebe, abych si sedla. Rychle jsem se chytla a pak už si nepamatuju vůbec nic, takže já to takhle prostě mívám. Mívá to hodně lidí. Vím ještě o kámošce, která to má. Takže... říká. Takže proto jsem nenatáčela. No a začala jsem dneska natáčet a to z toho důvodu, že nám přišly ty balíčky, ale hlavně tento týden. Já teda nevím, kdy tady tohle video přesně vyjde. Jako fakt netuším. Možná ho sestřelím do středy a možná, že ho protáhnu. Jejde, tam se něco stalo. Měla blbosti. A tento týden v pátek 4. už se začíná vlastně rekonstrukce bytu, nebo rekonstrukce, prostě začíná se malovat. V pátek přijde brácha si vzít postel konečně a stolky a tady toto, takže mě už čeká odpadku spaní tady v obyváku na gauči, což je celkem i pro mě výzva, vzhledem k tomu, že jsem těhotná. A v sobotu přijede Honza, což je tatínek miminka a moje kamarádka a budeme to tady malovat, sádrovat, vrtat a dávat do pořádku. Mám hlídání na jeden den pro Nazlinku, takže jsem za to strašně vděčná, že mi někdo pohlídá, že to tady nebude muset dýchat a hlavně nebude celá od barvy, což by ona byla od vrchu až dolů a možná by to stálo za to, ale byla by sranda. Každopádně se na to hrozně těším
A ten další týden ve středu jedeme s Honzou do IKEA pro nábytek. A už se to začne všechno realizovat. A já jsem hrozně ráda, že vás můžu vzít sebou. Takže nezouvejte, že tady jako nebyly žádné videa, ale teďka jich bude fakt hodně. A hnedka potom jsou Vánoce, že a ten vánoční čas. A kdo mě sleduje další dobu, tak ví, že já prostě miluji Vánoce, vánoční čas a naprosto si ho užívám. Takže o nic nepřijdete. A taky tady bylo spoustu dotazů, mi chodí na Instagram. Kdo mě nesleduje, tak určitě sledujte. Maminko. Dotazů, co se týče vlogmasu, tak já si to nechávám projít ještě hlavou. Nebudu vám říkat ano, ne, ať nejste zklamaní, nebo ať se zbytečně neradujete. A musím si to všechno naplánovat, rozplánovat. Uvidíme, jak to bude s tou rekonstrukcí právě a... Ne. A co ne? Miláčku, je 11:30, ten neli 12, je třeba spínkat. A uvidíme... Bobina. Uvidíme, jak to bude a... Když tak se to dozvíte 1. prosince teda. Jestli teda vlogmas budou, ale musím říct, že vlogmas je velice náročné, takže kdybych to natáčela, tak to určitě nebudou nějaké jako velké dlouhé vlogy. Fakt jako tak 5-10 minut maximálně. Takže jenom, abyste byli v obraze. No a já jdu vypnout kuře. Nebudu se na něho mrknout. Jdu zkontrolovat prcka a pustím se do toho prádla, protože tady mám fakt haldu prádla. Na žahlení vám to ukážu, realita. Tak já už mám dožehleno, na Zlínka ještě spínka, ale myslím si, že každou chvilinkou se probudím. A já půjdu teďka plánovat a ukážu vám, jak plánuju, čím plánuju a podobně. Ale ještě předtím jsem vám chtěla dát tip na tady tyhle krásné, úžasné hrníčky. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak už ví, o co jde. Jedná se o spolupráci s firmou Empik Photo. A každopádně, i když s nimi nespolupracovala, tak tyhle hrníčky jsem chtěla, objednala jsem dva. A to z toho důvodu, že jsem začala nakupovat vánoční dárky a tudíž teda jsem ho objednala pro někoho, pro nějakého člena z rodiny a nechala jsem tam právě vytvořit popisek právě jenom pro něj. Hrníček vám neukážu, protože je před Vánocema, ale po Vánocích vám ho potom ukážu. Každopádně já jsem si nechala vytvořit tady tenhle mami 2021 a 2023, protože jsem se stala maminkou v roce 2021 a stanu v roce 2023. Aspoň doufám, pevně v to věřím, že ano, miminko mě kope úplně neuvěřitelně a je to tak nádherné a dokonce musím teda říct, že se těším ještě víc než u nás Linky. Hrozně moc se těším na příchod nového člena rodiny a na to všechno, co nás čeká a nemine. Každopádně teda, co se týče těch hrníčků, nemusíte si tam vytvářet jenom hrníčky, ale můžete si tam vytvořit kalendáře, poštářky, já mám tady vytvořený poštářek, ten vám ukážu někdy příště, až budou mít děti vytvořený pokojíček. A ten mám na Zlince vytvořený přímo na postýlku. Dále si tam můžete vytvořit různé klíčenky, fotky nebo krabičky na fotky, no je tam toho prostě spoustu. No a s mým kódem MARTAM, všechno malým, tak získáte 25% slevu úplně na všechno, takže neváhejte, nakupujte dárečky a ještě k tomu můžete využít moji slevičku.
a já vám jdu teda ukázat, jak plánuju, čím plánuju a tak dále. K plánování nepotřebuji nic jiného než tady tenhle obrovský kalendář. Je to teda kalendář opět z Empik Fota a je naprosto skvělý. Já jsem s ním úplně spokojená. Takže kalendář a pak, kdo mě sleduje tady tady na YouTube, tak tady tenhle plánovač, co mám na ledničce. No a já si jdu teďka všechno naplánovat, natáčení videa, kdy co se bude dít, dělat, kdy bude jakákoliv, kontrola a pak se snadna Zlínka už zbudí a půjdeme na ty balíčky. A ještě si jdu uvařit do toho hrníčku kafe. Já jsem tady teďka taková skrčena, protože tady mám na Zlínku a chtěla bych ji hrozně pochválit, protože neměla na spaní plínku a nepočurala se. Co to bylo? A nepočurala se. Vydržela 3 hodiny. Vydržela nečůrat. Že? Pepe. No jasně, tak pojďme přečesat ty culičky. Půjdeme, kam půjdeme? Proba? Balík. Pro balíčky. Ona... Tobě prdí zadek. Ona totiž úplně miluje balíčky. Tak my už jsme doma a balíčky jsou tady. A Nazlinka už je nachystaná, že je bude rozdělávat, že? Těšíš se na balíčky, že tam, rozděláme? Tam. Tam? Tam Hijimajt? Hijimajt za náma? Náčko? Jak se jmenuješ? Ruky. Nedám ti to do ruky. Jak se jmenuješ? Tam. Mám to položit na zem. Dobře, tak jo. Tak já to jdu položit na zem a... Koberec. Na koberec to mám položit, aha. A půjdeme rozdělat ty balíčky? Jo. Tak jo. Tak já vám k tomu i něco řeknu. Tady v tomhle prvním balíčku, který Nazlinka rozdělávala, se nachází od Medely tady tahle odsávačka, kterou jsem si fakticky strašně moc přála a je to odsávačka na obě prsa, takže ušetří čas. A kdo mě sleduje už další dobu, ví, že jsem Nazlinku nemohla kojit nebo takhle, myslela jsem si, že nemůžu. Dneska už vím, že můžu, protože jsem podstoupila kojící kurz a vím, co mám dělat a nemám a vím, kde jsem udělala chybu. Každopádně teda jsem si koupila velkého pomocníka. A hrozně se těším na to, až budu tady tohle využívat. 100% si koupím ještě další věci k tomu, jako stáčky na sterilizování a stáčky na uchovávání mlíčka. No a proč tohle všechno? Protože chci mít mlíčka pro 2 děti. Nechci mít jenom pro jedno. Ano, chci mít mlíčka pro 2 děti. Ne, že bych na Zlínku kojila, ale chci na Zlínce odsávat mlíko a dávat jeho normálně do flaštičky a podporovat tak její imunitu, protože tohle je pro mě velice důležité. A hlavně bude to takový ten můj splněný sen. No a další věc, kterou tady mám, kdo viděl moje minulé nebo předminulé video, tak ví, že jsem si chtěla kupovat stativ a koupila jsem si ho. No, tady to spadlo. A jest to pomalu, prosím tě, jo? A koupila jsem si ho, takže konečně moje video budou natáčeny i z jiného úhlu. Hrozně jsem se na něj těšila, ale hlavně to bylo úplně pro rychlost. Předevčírem jsem ho objednávala a dneska tady vlastně už je. Tak,
Stativ vypadá teda nějak takhle a dá se rozdělat až do 1,66 m. Ano. A nejmenší velikost je teda 66. Tak já to jdu zkusit. Já to jdu všechno vyzkoušet a jedeme dál prostě. Já jsem vám úplně zapomněla ukázat set, který jsem koupila na Zlínce v Tesku, když jsem byla na nechty. Teda aspoň myslím, že jsem vám ho zapomněla ukázat. A v FNFku jsou teďka velké akce a právě tam byla tady tahle krásná mikinka. Bylo to v setu. Tady tahle opravdu nádherná mikinka. A k tomu byly tady tyhle žebrované leginky, které jsou taky úplně skvělé a nárovně to k sobě vlastně ladí. Takže takový menší tip pro vás, kdybyste vám to líbilo, tak ať můžete koupit taky.